Tak máme 8 hodin 5.2.2020. Já jsem teď v tuto chvíli zapnul online nahrávání. Tak tedy dovolte, abych se představil. Mé jméno je Rudolf Weigl. Jsem expertem společnosti obchodní nebo investiční společnosti Skyway Capital, pro kterou já teď v tuto chvíli oficiálně teď vysílám webinář, na kterého jsem i získal to povolení a ten certifikát na ty veřejné přednášky, konference a samozřejmě i webináře. Na úvod bych vám teď na tomto webináři pustil prezentační oficiální video od naší společnosti, kde je stvárněná realita a v tom našem demonstračně prodejním parku a zároveň certifikačním parku. Takže teď přepínám na to prezentační video. Užijte si tu chvilku s tou naší technologií a potom bych přešel k té základní technické prezentaci, kterou pro vás mám připravenou.
Tak, prezentační video skončilo, takže já vám ještě se nějaký ten človíček připojil. Na začátku před videem už jsem se představil. Ještě mi dovolte tedy ta moje kariéra, která byla spojená vlastně se Škodou Auto tady v Mladé Boleslavi, protože já jsem rodákem z Mladé Boleslavi, tak tady vidíte, že 23 let jsem tedy věnoval zaměstnání ve Škoda Auto, kde jsem postupně tedy stoupal na místo pro mě tak nějak to nejvyšší. Byl jsem, když jsem vystupoval ze Škody Auto v tom červenci, tak jsem byl manažérem zahraničních projektů pro Nižní Novgorod, Šanghaj a Indii. No a kdy mě potkal tento projekt, tak to bylo v květnu 2016 a v roce 2017 tady nahoře jsem se vlastně stal expertem této finanční společnosti Skyway Capital, pro kterou teď v tuto chvíli dělám tu propagaci té inovativní technologii, která je v té dnešní době revoluční, a je to doprava nové generace. A tady vidíte ten rozdíl v tom, kdy já jsem se seznámil v květnu 2016 a v červenci 2016 odcházím ze zaměstnání. Takže to byla moje kariéra ve Škoda Auto a nyní doteď do této minuty, vteřiny, tedy ta moje kariéra je teď pod touto inovativní technologií. No a co je vlastně ta naše technologie s pojmenováním Skyway, neboli nebeské cesty? Je to dopravní technologie, která se pohybuje na druhé úrovni, na speciální strunové předpjaté kolejnici, která má vlastnosti na vysokou zátěž. Naše doprava eliminuje i zácpy, neznečišťuje okolní prostředí. Transport náš, tento dopravní, se pohybuje na elektrický pohon. Později vám ukážu vlastně to útrobí toho našeho, jen tak zběžně útrobí těch našich vozů. Nemáme hranice, a to proto, že může ta naše doprava být postavena v jakémkoliv terénu a v jakémkoliv klimatickém prostředí. Tak to je tak velmi zběžně naše technologie Skyway. Co řešíme? Co můžeme v podstatě vyřešit tím naším novým dopravním transportem v té dosavadní dopravě? Sami vidíte na těchto obrázcích. Sníh nám nebude vadit, písečné duny nám nebudou vadit, a pokud bude nějaká rozvodněná řeka, která strhne most anebo strhne i silnici, tak toto naše doprava nezasáhne. Tuto naši dopravu nezasáhne. Nákladní transport. Tady vidíte sami, co na té kolejové dopravě se může dopravovat. Je to kontejnerová doprava, která může jet, a ukážu vám i na dalším slajdu, kde je i tento kontejner zavěšený. A na této pevné příhrazové estakádě můžou jet 3-4 dopravní systémy najednou. To znamená, co řeší. Já mám pár vstupů z té naší D1 nebo z dálničních typů. Velmi cestuji do Prahy a jižní spojka v Praze je velmi zalidněná, hlavně v těch dopoledních hodinách. A co po té pravé straně je, tak je převážná nákladní doprava. No, možná, že tento obrázek, který tady vidíte, tak je třeba přehnaný, ale nevěřím teď v tuto chvíli tomu, že to je nějaká vizualizace, která byla vsazena do nějakého obrázku. To je skutečnost. A do této skutečnosti dojdeme, no to uvidíme samozřejmě
ve velmi brzké době. No a tohle je ta naše doprava, která se pohybuje na té druhé úrovni a v podstatě může tady volně jezdit nad těmito zácpami nastávajících dopravních silnicích a systémech. A nejen to, ale řešíme i tu námořní dopravu, námořní překladiště. Tady, jestli to je dobře vidět, tak tady vzadu vidíte lodě, které čekají na ten transport, buď na to vyložení nebo naložení. A ten náš dopravní systém může být vystrčen, nebo teď najít to správné slovo, na volné moře, může být natažen na volné moře až do 20 kilometrů. Samozřejmě, že bude na speciálními pylony, které mohou být zapuštěny do námořního dna. A to by se dalo až do 50 metrů od hladiny moře k tomu námořnímu dnu nebo k tomu mořskému dnu. No a jsou tady i různé dosavadní pokusy, které zde byly, ale neměli ten správný drive na to, aby se na to našly ty investice, aby se tato doprava mohla nějak do té veřejnosti dostat. A věřte mi, že ta naše doprava tím investováním se dostala na ten veřejný, k tomu veřejné, k té veřejné popularizaci. A teď už za ty 4 roky, co máme ty zkušenosti, kde jsme už v té realitě a můžeme ukázat ty fakta, které jsou, tak to je právě, řeknu, ten velmi obrovský úspěch nás obyčejných lidí, pracujících v zaměstnání, podnikatelé, doktoři, právníci, kteří uviděli v té naší dopravě velký potenciál a velkou perspektivu. Co Skyway nabízí a je už tou realitou? Všechny ty obrázky, které tady vidíte, tak to jsou reálné vozy. Máme Univind, hotový pro 2 osoby, maximální rychlost 150 km. Unibike, 2 osoby, maximální rychlost 150 km. Unicar, 6 pasažérní do 150 km. Unicar, řekl bych takzvaný velký bratr, protože tohle, když si vezmete ten designový profil, tak tady to je úplně stejný, akorát, že tady je trojsekciovaný tento Unicar a je pro 18 lidí taktéž do 150 km v hodině. No a pak tady máme Unibus 14-místní, také do 150 km v hodině. Další slide ukazuje ještě další osobní dopravu na 48 pasažérů a také do 150 km v hodině. No a co je tou největší teď v tuto chvíli, řeknu tím, tou nejvíc sledovaný vlak, jak se dá se říct, tak je Unibus, vysokorychlostní dráha, která je pro 6 pasažérů a maximální rychlost je 500 km za hodinu. No a v rámci té nákladní dopravy, tak tady máme Unitrans, který s přepravnou rychlostí také má určitou kapacitu. A zvláště tenhle ten teda dopravní pásový přepravník, tak má životnost 25 let oproti stávajícím dopravníkovým systémům, které mají životnost mezi 2 až 4 lety. A to ještě se tady nemohu zmiňovat ani o tom, co ten vůbec, jako řeknu, to technické
sestavení těchto dopravních pásových transportů. A pak tady máme Unitrack. To je taky maximální rychlost do 150 km a unese v této zátěži 1700 kg nějakého sypkého materiálu nebo nerostného bohatství, uhlí, to, co vlastně se dá do těchto kontejnerů nasypat. A teď už jenom takový sestřih s velkými obrázky, co máme. Dole je Unibike, nahoře je Unibus. Tady máme Unicar trojsekciovaný, Unitrack v tom větším obrázku a Unitrans, aby bylo vidět, v jakém to je, řeknu, technickém složení tento dopravníkový systém. No a Univind. Tady možná jenom ze zajímavosti je, že tady tento, řeknu, přídržní systém, který je tady nad tou kapslí, Univindem, tak vlastně v tomto tady nahoře se schovává ten veškerý energetický zdroj, který pohání tento dvoumístný vůz. No a vysokorychlostní dráha, Unibus, sami vidíte, že ten tvar je vysoce, ale vysoce aerodynamický a i tato aerodynamika má podle generálního konstruktéra svůj vlastní patent. Jak Skyway technologie funguje? Tak to už teď tady máme ten průřez právě té ocelové kolejnice, která je v celé té délce bez tepelných a technologických spojů. Je vlastně sestavena ze dvou částí a to je, řeknu, takové hlavní tělo toho ocelového nosníku a nahoře je ocelová hlava. A sami vidíte, jaký to je široký prostor pro to ocelové kolo. A když si promítnete dosavadní železnici, nebo tramvaj, nebo metro, na které vlastně tyto vozy, na které kolejnici jezdí, tak ty tuto plochu vůbec, ale vůbec nemají. To znamená, naše ocelové kola se pohybují po celé ploše této ocelové kolejnici. To znamená, že záběr celého toho ocelového kola se propočítává, že funkčnost je až v 99%, kde v podstatě zabírá a to 1% plus minus může vlastně docházet k nějakému prokluzu. A co je tou hlavní součástí? No tady, tak tady vidíte ty, jak bych to řekl, no květinky, ale to nejsou květinky, jsou to ocelové struny, ocelové pruty, které jsou, řeknu, v různé tloušťce, opravdu prut. Není to to, že to by bylo jako takhle nějaké lano, které by bylo takhle, jako dá se říct, na lanovce, když vidíte, koukáte nahoru to lano, tak tam je ta spleť těch malých lanek, tohle ne, tohle to je prut, opravdu ocelový prut. A ten se v určité délce předepne, což budete vidět na následujícím slajdu. V určité délce bude mít, jsou takzvané kotevní podpěry a to se předepne do určité síly. A jakmile se to předepne, tak se vyplní tady, vidíte uprostřed, tak se vyplní speciálním plnivem, které samozřejmě fixuje ty ocelové pruty, pak absorbuje ten zvuk a je ty ocelové pruty chrání proti povětrnostním podmínkám. To znamená, nemůže se k tomu dostat ani vítr, ani dešť. A to je právě ta, řeknu to, úplně to know-how, který tato kolejnice vlastně má.
Tak tady jsem se u toho zdržel trochu déle a tady vidíte ten systém, že ten náš systém je pětkrát tak rovnější, třikrát silnější nebo pevnější. Má ideální vyváženost cílu, vlastně je v té absolutní rovině, no a řeší škálu nejzávadnějších transportních problémů. Tady vidíte, že jakmile se to napne, tak ta kolejnicová doprava je v tom absolutně, dá se říct, v tom nejabsolutnějším rovinatějším stavu. No a jaké máme typy těchto tratí? Tady máme polotuhou nebo polopružnou, pak tady máme tuhou, pevnou, estakádovou, příhrazovou a máme zde pružnou. Sami vidíte, že ta kolejnice je svěšená. A tady vidíte i ty kolejnicové moduly, které jsou, nebo kolejnicové systémy. A vždycky vidíte, že ta kolejnice má celou plochu, uvnitř jsou ty pruty. Na této pevné estakádě jsou také, na každé straně vždycky jsou dvě ty kolejnice. To znamená, že buď to jede na té širší, na tom celém rozměru té pevné estakády, anebo může jet na těch dvou úzkých kolejnicích, jako je tady nahoře, že vlastně můžou být ty dvě kolejnice vedle sebe. A vždycky, ale vždycky tam jsou čtyři ocelová kola a čtyři poháněcí motorové kola, které dodávají těm vozům tu energii. No a tady je i zmínka o dalších třech traťových systémech, který vám ukážu právě, že existují a jsou vystavěné právě v tom demonstračně systémovém parku, v ekotechnoparku, kde jsme vlastně tuto dopravu prezentujeme a představujeme. No, tady už vidíte v podstatě ten reál té kolejnice. Sami vidíte, že i tady v těchto trubkovitých systémech se může pohybovat nějaký elektrický systém nebo nějaký transnet, který bude třeba v rámci GPS nebo Wi-Fi. To už je samozřejmě na tom složení toho traťového systému. No a tady je to ocelové kolo, to je tady na té levé straně. Tady uprostřed je ten náhon, to je to motor kolo, které se může pohybovat na plyn, metan, vodík nebo nějaké další paliva, které neškodí tomu životnímu prostředí. Takže to je ten pohon. A samozřejmě ty útroby, které jsou kolem toho. No, sám pan generální konstruktor tvrdí, že ten náš systém je složitější než letadlo. No, tady můžete sami posoudit, že ten aerodynamický tvar, který máme na těch našich strojích, tak je několikanásobně účinnější. A ten vzduch může vlastně volněji protékat jak horem, tak spodem, nebo vlevo, nebo vpravo, což samozřejmě třeba tady u těchto automobilů nebo u jakýchkoliv stávajících dopravních systémů, ať už to je tramvaj, nebo metro, nebo magnetická levitační železnice, ale stále, stále zde máme tu pozemní komunikaci, která nemůže, ale absolutně povolit vlastně k tomu proudění, tomu vzduchu pod dosavadními vozidly. Tak. Teď jsem zase někam dal ten svůj tady, tu střelku a výborně už ji mám, takže popojedeme dál. Tak
Díky jedné vysokorychlostní dráze, což je tady to, se 6 osobami na 500 km za hodinu a na 100-kilometrovou vzdálenost je tady napsáno, že ušetříme množství paliva v množství 880 tun ročně. A já jsem si jenom tady dal to porovnání v tom, co je těch 880 tun versus na vlakovou soupravu, a to jsem se ptal jednoho železničáře. Je to moje, řeknu jenom takovej výpočet, prostě moje konspirační teorie, ale potvrzená nějakými čísly, že vlaková souprava, taková největší dopravní, tak má 2,5 tisíce tun. Což vlastně to naše se tam vejde 3x8, 24, jestli to říkám dobře, takže se tam vejde třikrát. No a tato vlaková souprava má 30 vagónů, což je 352 vlakových souprav. No a to jsem tuším, že jsem počítal, jako kdyby to bylo teda, kdyby to mělo ten roční provoz. Tak si vemte, kolik se ušetří zátěže i tun a eventuálně i těch té elektřiny nebo eventuálních palivového množství, co spotřebují ty vlakové soupravy na tu přepravu právě těchto fosilních paliv. Tady je i porovnání a naše doprava v současné době, tak jak je stvárněna, tak můžete věřit, že překonává dosavadní systémy v těch nejtechnologičtějších parametrech, které ta naše doprava má. Začnu odprava. Kapacita. Je tady, ať už to řeknu teď v té představě, že vidíte ty malé vozíky, malé unibusy, unikáry, univindy, že jsou to pro 2, 3, 4, 5 osob nebo až 48 a může být samozřejmě podle generálního konstruktéra i více, tak vězte, že ta dopravní kapacita v té rychlosti, v té využité rychlosti bude mít mnohem větší přepravní kapacitu, než je třeba ta kolejová doprava nebo magnetická levitační. No pak tady máme spotřebu energie, jakou vlastně my dosahujeme tu spotřebu té energie. Pak tady máme kapitálové náklady. Jsme velmi, velmi levní a to vám ukážu posléze na další tabulce. Pak tady máme životní prostředí, působení na životní prostředí. No tak jezdíme nebo nabíjíme se na větrné turbíny a solární panely a vlastně ty dávají do provozu to motorkolo přes bateriový systém. No a pak tady máme dopravní nehodovost. Věřte mi, že v knížce generálního konstruktéra je uvedeno, že tento dopravní systém vylučuje 100% vykolejení z těchto dopravních systémů. A to vám můžu klidně doložit. No a ještě teda teď v tuto chvíli v té nákladovosti, nebo ty náklady, které jsou na provoz, tak ještě jsme, no možná v tom čase, takhle, v tom čase jsme ještě nepřekročili tu leteckou dopravu. Ale pan generální konstruktér připravuje ještě další transportní systém, který bude dosahovat přes 500 km za hodinu. A takže tady se budeme přibližovat té dopravní rychlosti
a dopravním nákladům, tak se budeme přibližovat tomu letadlu, ale v těch nákladech budeme velmi levní. No a tyto další nákladní systémy, kolejové systémy a námořní systémy, tak v tomto jsme už v tuto chvíli nepřekonatelní. Tady jsem se zmínil vlastně v té nákladovosti na kilometr výstavby, jak je ta naše doprava, jak je ta naše doprava vlastně nákladná na ten jeden kilometr vzdálenosti. Tak si vemte, že Hyperloop, jsou to někde uvedené částky, které jsou tady samozřejmě dány pro tu představu, kam my se dostáváme s tou naší dopravou. A i co se týče samozřejmě bezpečnosti, je velmi, ale velmi vysoká. Co se týče adaptace do, jak jsem se na začátku zmínil, může se postavit v jakémkoliv klimatickém prostředí a v jakémkoliv reliéfu krajiny. A co se týče rychlosti, no tak tady už je uvedeno 600 km za hodinu, ale oproti rychlosti Hyperloopu, ale s porovnatelnou nákladovostí na výstavbu, tak jsme opět zase o něco levnější, o dost. No, připravuje se další ultra rychlý systém, který se bude pohybovat někde na mořském dně nebo pod mořskou hladinou. Ale nechme se touto dopravou nějak inspirovat. Teď máme za úkol představit veřejnosti a lidem, že ty stávající fakta a realita, kterou my ukazujeme v dnešní době, že to je ten stav fungující a v realitě. No a jinak do našeho technologického centra výrobně procesního jsou dodávány ty nejluxusnější, nejlepší značky, které vlastně ovládají ten svět v tom IT systému nebo v těch technologiích, které mohou přispět právě k té výstavbě a k těm kontrolám stávajících systémů, které máme teď v tuto chvíli vyvinuté. Tady vidíte, že vlastně se dělají počítačově různé modely, různé zkoušky. A tohle je jeden z dalších systémů, které naše společnost bude mít v tom svém vínku, proto je tady, že se vlastně rozvíjí ten dosavadní systémový arzenál ve společnosti a bude vlastně nějaký další implementace produktového balíčku od této společnosti Dassault Systèmes, který bude mít zase za úkol splňovat nějaké elektronické schvalování pracovní stavební dokumentace. To je v té představě, co ty systémy vlastně dokáží. Sestavit dokáží na té obrazovce ten stroj do nejmenších a těch nejniternějších detailů té dopravy a může se s tím, řeknu, jako na tom počítači v té realitě pracovat. No a teď už se dostáváme k autorovi a duší, kdo je duší celé té technologie. A věřte mi, že já jsem se právě na těchto základech rozhodoval a i na konci se vlastně zmíním o tom, že já jsem v tom květnu 2016 opravdu podpořil myšlenku Anatolie Eduardoviče Junického,
který vyvíjel tento dom pracní dopravní transport 40 let a v průběhu těchto 40 let dosáhl 150 vynálezů a patentů. Ale v oblastech stavebnictví, dopravních transportů, do stavebního inženýrství, strojových staveb, elektronického a chemického průmyslu. A ještě bych tady jmenoval na další ruce, ale na další ruce držím myš, abych s tou červenou střelkou mohl manipulovat. A další, že je autorem více než 20 monografií, 200 vědeckých prací. V podstatě je to předseda naší společnosti a ředitel mezinárodní společnosti nebo kapitálové společnosti. No a v roce 2009 a 2011 vlastně dostal dva granty od Organizace spojených národů. A na těchto podkladech já jsem se rozhodoval, že tato doprava by mohla mít opravdu velký potenciál. První zkouška už proběhla v roce 2011, nedaleko Moskvy. Tady vidíte i ty nákresy nějaké předešlé generace té dopravy a jak asi bude vypadat ta kolejnice. No a jsou tady pak další a další nákresy právě těchto stavebnicových systémů a budov, které už v dnešní době slouží vlastně jako stanice nebo infrastrukturní propojení právě s tou naší dopravou. To už jsem se zmínil, že vlastně na těchto základech já jsem se rozhodoval, protože neznal jsem do té doby člověka, který měl tolik patentů, vynálezů i dokumentů a knížek, a mohl se tím vlastně prezentovat, že tato doprava mu dává nějaký smysl a že on sám si vlastně jde za tím svým úspěchem, že měl někdy nějaký ten sen. A existuje i filmový dokument, kdy on někdy, tuším, že někdy v 8 letech vyhrál soutěž nějakých mladých konstruktérů, kde on se strojil raketu. Do té rakety strčil živou myš, tu vystřelil opravdu do ovzduší a tam se ta raketa rozlomila a ta myš, řeknu s tím padákem se snesla volně k zemi a zcela živá dopadla na tu zem, kde to právě zkoušeli. Tak si vemte, že od 8 let tento člověk má už něco v sobě. Má tam prostě ten svůj obrovský potenciál. No a na konci roku minulého 2019 jedna velká významná věc se přihodila, že unický string transport byla začleněna do Moskevské obchodní průmyslové komory Ruské federace. A co má vlastně za význam to členství v této Moskevské obchodní průmyslové komory, tak vemte si, že v současné době sdružuje 3800 společností z různých segmentů ekonomiky Moskvy, Ruské federace. Sdružuje malé i střední podniky, podnikatele a další výhody, co vlastně toto členství má a sebou nese. To je realita. To je ta skutečnost.
To jsou ty správné informace, které samozřejmě my předáváme prostřednictvím právě těchto webinářů, konferencí, sešlostí, přednášek, schůzek, aby jsme těm lidem dali tu skutečnou pravdu, tu správnou pravdu, která je a je neoddělitelná od skutečné reality a od probíhajících situací, které teď v tuto chvíli nás vlastně provázejí. 18 celosvětových výstav. A kdybych ještě měl vyjmenovat další takové, řeknu, menší výstavy nebo prezentace, kde se sám generální konstruktér se prezentoval, tak věřte mi, že by tady to číslo bylo třikrát tak větší. A věřte mi, že to je skromná přehánka. Tady je rok 2018 a vlastně představení na největší železniční výstavě pro železniční systémy a další vlastně předměty nebo doplňky pro tu železnici, to znamená, byly tam závory, byly tam přejezdy. Tak my jsme tady prezentovali už po druhé v roce 2018 naší kolejovou dopravu. A k tomu, aby jsme uspěli právě na té veřejnosti, aby jsme mohli být začleněni do té obchodní komory, tak samozřejmě musíme i získávat ty certifikáty, licence, které splňují určitou bezpečnost, jak třeba proti bezpečnost práce nebo práce s managementem, nebo a další certifikáty, které jsou podle mezinárodních norem a jakákoliv společnost, která chce vstoupit na ten dopravně infrastrukturní trh, tak musí samozřejmě tyto certifikáty mít a vlastnit. A věřte mi, že se musí i obnovovat. No a produkce a výsledky. Teď bych vás velmi krátce seznámil úplně s nejnovějšími zprávami, které teď v tuto chvíli jsou a jsou tady na těch hlavních stránkách, kde je vlastně ten zdroj, kde je ten oficiální zdroj pro veškerou veřejnost a je to tato webová stránka rsv-systems.com. A když si tuto stránku otevřete, jinak já jsem to otevřel, já to mám na mobilním telefonu, tak, abych byl vždycky mobilní právě při té schůzce nebo setkání se známými, s přáteli, na kafíčku, v cukrárně, tak abych v podstatě mohl okamžitě reagovat, že něco jim mohu ukázat, něco, co by jim mohlo pomoci do budoucna vyřešit spoustu finančních záležitostí, které v dnešní době i já sám mám. Takže to je ta perspektiva v tomto technologickém systému. Takže tady vidíte, že se vám otevře jak ekologie, ekotechnopark, co tady ještě vidím, jaké jsou společenství, trendy, osobní zpovědi, které tam jsou na stránku i pana generálního konstruktéra, pana Junického, projekty, kolejová vozidla. A na to, když si kliknete, tak to vám ukáže ty správné informace, které v dnešní době máme. Jednou z dalších obrovských úspěchů je, že jsme získali novou budovu, kde budou kanceláře naší společnosti Unický String Technologies. A v dnešní době se připravuje v podstatě vystěhování. A to, co v podstatě já teď v tuto chvíli vím a přečetl jsem si,
že stávající kanceláře, které tam byly, tak mají být do 15. března letošního roku kompletně vystěhovány a zřejmě tedy po 15. březnu budou probíhat nějaké rekonstrukce v těch a budou se tam stěhovat naši designéři, inženýři a další lidé, kteří mají s tou naší dopravou co společného. Jedna z dalších návštěv je delegace z Mongolska do našeho ekotechnoparku. A jak jsem se jí zmínil, že v roce 2018 jsme byli na velké železniční výstavě pod názvem InnoTrans, která je v Berlíně, je v Evropě, kde bylo minulý rok 3000 vystavovatelů z celého světa, tak i dnešní rok nebude výjimkou, že by se naše doprava, protože si myslím, že tradice od roku 2016, kde jsme představili vůbec prvně veřejnosti tu naší dopravu a kde se právě zvedla obrovská vlna zájmu v tom září 16 a vlastně díky tomu jsme za ty 4 roky tak obrovsky expandovali na ten veřejný trh, na tu propagaci, tak vlastně tady nemůžeme chybět. Takže se připravte, že určitě vycestujte, určitě pojďte s námi, určitě se na mě, na kohokoliv napojte, kdo je v této společnosti aktivním, je tam tím investorem, tak my ty zkušenosti máme, protože my jsme tam byli také 2x, 16 a 18 a teď tam pojedeme po třetí. A můžeme udělat nějakou společnou grupu, společný autobus a udělat ten zájezd. Jedna z dalších obrovských a očekávaných chvílek byl rozhovor generálního návrháře Anatolie Junického. Je to video, které je přeloženo do češtiny i na YouTube pro počítače. Si můžete nastavit titulky, které vám to přeloží, ale my máme systém Vimeo, je to sociální, který má vlastně za úkol, my máme, nebo naše společnost, naši spolupracovníci mají za úkol velmi, ale velmi pečlivě tento generální rozhovor přeložit tak, aby byl opravdu na 100% přeložitelný tak, co tam opravdu pan generální konstruktér říká. Jedna z dalších novinek je, že zástupci Skyway, které působí ve Spojených arabských emirátech, tak se společností GreenTech, tak sdíleli informace vlastně v těchto zahraničních médiích. Cali Times a Gulf News. Takže to jsou média, zahraniční média, kde se o naší dopravě je informace. A pak je samozřejmě, toto je realita. Toto je už v podstatě na té naší, v tom našem dalším parku v Šarže ve Spojených Emirátech. To je kotevní podpěra, a kde vlastně probíhají ty dosavadní testy s tím unikárem. Toto je publikace, která vydala naše společnost právě tak, aby jsme ji mohli představovat té velké další veřejnosti. Takže tady máme ty obrázky, které můžeme oficiálně prezentovat a jsou povoleny od společnosti na další distribuci. Ano, vlastníme administrativní budovy, technologicko-výrobní budovy jsou v Bělorusku, máme více než 1000 vysoce kvalifikovaných pracovníků. Toto je ta budova pro výrobu našich dopravních systémů. No a tady vidíte vizualizaci našeho ekotechnoparku, která je 60 km od Minsku v městečku Marina Gorka. Je to demonstračně prodejní polygon. A toto na pravé straně je realita.
A teď si vemte, že v roce 2016 někdo k vám přijde, nějaký kamarád, a teď vám ukáže, že tady je nějaký propagační materiál, tam se budou tady, že se v tom ekotechnoparku budou prohánět nějaké dopravní systémy, které jsou tady na této straně, tady jak to vidíte. No a ten park bude vypadat asi tímto způsobem, bude tam to, to a to a to a je to super. Hele, to má obrovský potenciál. A my to můžeme postavit z našich investic, z celého světa, lidi z celého světa. A jsme ve více než 200 zemí světa. Investoři už jsou tady z celé země koule. A teď by před vámi tohle to stálo a že to bude nějaký ekotechnopark a to bude demonstračně prodejní technologie pro veřejnost. No, a co my teď už vlastně máme? My už máme propagaci na to, že tato technologie funguje a my vlastně můžeme touto brožurou ukázat zákazníkům, kteří si tuto dopravu budou přát. A v této brožuře, stejně tak jako brožuře, že si budete vybrat Škodovku, Bavoráka, Audi, Bentley, Rolls-Royce, no tak tady v této brožuře jsou technické parametry, jo, že to jede 150 km za hodinu a tak dále, že tam jsou další podrobnosti, že se to jmenuje Unicar, no a další věci, které jsou s tímto spojeny. Jinak tady je ta brožura InnoTrans 2020, já už ji mám. Tady je napsáno čeština, takže já si to můžu i česky přečíst. A ten minulý rok vlastně vypadal tímto způsobem. To je vlastně tato knížečka. To je rok 2018, nemůžu najít rok 2016. Někde se mi zatoulal, tak mám přání, abych ho našel, protože samozřejmě to je historie pro nás a to já i se můžu pochlubit potom mým potomkům, že jsme my v této hlavě zjistili, že tato doprava, kterou já vám teď v tuto chvíli ukazuju, má obrovský potenciál a že bude uvedena na veřejný trh. A jak jsem se vám na začátku zmínil, že vám řeknu ty další tři traťové systémy. Takže vám řeknu ty první. Tady je ta nákladní, ten traťový systém. Tady je 800 metrů pružné dopravy, 200 metrů sloup, 400 metrů sloup a stanice. Tady pod tím je polopružná, kde je každých, tuším, že snad 40 metrů sloup, a je to ten polopružný systém. Pak tady pod těmi rybníčky je super lehká trať, na který se vlastně pohybuje ten Univind. To ze záznamu si to klidně můžete poposunout dopředějc, abyste věděli, o čem je řeč a jaká trať zde je připravená. Pak je tady ta konstrukční, ta pevná estakádová trasa, příhrazová, na které může jet, a to vidíte tady za mnou vlastně, kde může jet jak nahoře, tak může jet i dole ten systém, tady ten nákladní, který vidíte za mnou, to znamená, je to návěsná a závěsná. No a tady je ten šestý traťový systém, který bude splňovat tu prezentaci nebo propagaci té těžko tonážní nákladní dopravy. Děkuji, Jirko. To je realita, to je skutečný park. Takhle skutečně vypadá z ptačí perspektivy. Takhle to tam je postavené. Tady já mám svůj, tady máme společně s panem Jirkou Šaškem, tak tady máme společné
ovocné stromy, které jsme si zde zakoupili právě díky tomu, že jsme se připojili v květnu 2016 do tohoto projektu. A vlastně díky tomu se vlastně dělal ten ekosystém, který v tomto parku je a je viditelný pro veškerou veřejnost všude na sociálních sítích. No a teď si představte, že pan generální konstruktér postavil jeden ekotechnopár a teď staví druhý Skyway inovativní park nebo centrum ve Spojených arabských emirátech ve městě Sharjah. No, tady máte také vizualizaci. Tady vidíte kontejner, který jede na té pevné estakádě a tady už je zavěšený, jak jsem vám řekl při tom prvním obrázku. A tady je v tak obrovsky těžce klimatickém prostředí postavený dřevěný dům, který nebude potřebovat elektrickou klimatizaci. Na tom se domluvil generální konstruktér ze Šejky, že jim to ukáže a že tento dům bude postavený jako showroom pro další vlastně podpisování těch našich transportních kontraktů do dalších a dalších zemí, které kolem Spojených Emirátů jsou. No a tady dole? No tady dole už v podstatě vidíte tu realitu a ta byla postavená za pár měsíců. Je to ani rok s rokem se nesešel a vlastně už tady probíhají první testy s tímto tropickým unikárem, který přivezl tento modrý nákladák právě do toho inovativního parku. A tady, než vlastně ten park se postavil, tak tady je na stole takový, řeknu, je v tom se to říkalo ve filmu, kde hrál pan Covák, je to, no, ono se to sruluje takhle dohromady a vlastně je to ta rulička a je to vlastně podepsaný dokument a tady si je několik takových jako termínů, které vlastně ten inovativní park, ta výstavba musí, pergamen, už jsem na to přišel, pergamen, tak to je můj úhel, to je moje domněnka, že to je pergamen, který se podepsal oficiálně s těmito šejky právě na výstavbu tohoto inovativního centra. No, takže takhle. No a tady už máme i představení těch nejhlavnějších osob. Tuším, že tohle je paní, která se stará Svatava Vološina, že se jmenuje, ta se stará o adresné projekty. Pak tady máme manželku pana Junického, Naděžda Kosareva, a samotný pan generální konstruktér Anatolij Junický se svým asistentem, překladatelem a vlastně pravou levou rukou teď v tuto chvíli právě při těch setkáních a dalších prezentacích. No a tady už vidíte vlastně ten v reálu ten dřevěný dům a vedle toho už se staví právě ta těžká kontejnerová doprava. Jinak to jsou obrázky z reálného inovativního parku. Tady vám mohu představit vládce Emirátů, sultána bin Muhammada Al-Qasimi. Je to a tady řeknu zádami k nám, je generální ředitel té univerzity a když si to dáte do Google, mapy Google Maps, nebo Google Maps, nebo Maps Google a dáte si tam Skyway inovativní centrum, nebo centr, jako v angličtině, tak vám vyjede na Google, že to je vedle té univerzity, která kde vlastně má tu výuku a je tam několik stovek vlastně studentů na tu výuku těch inovativních dalších technologií, nejen té naší,
kde která se bude vyučovat. No a pak tady máme, řeknu, oficiální kanál, který je neziskový, je to americká nezisková nadace, která se jmenuje TED, je to Technology Entertainment Design, která představuje různé technologie v průběhu, já nevím, celého roku, když se nahromadí určité inovativní informace, technologie nebo cokoliv jiného, tak vlastně toto je ten ředitel, který tady sedí zádama teď k nám při té prezentaci, tak tady ho vidíte přímo zepředu. Je to prezident nebo vlastně ředitel tohoto centra, výkonný ředitel, tady to vidíte, máte napsaný. No a ten vlastně představuje jak i tu naši Skyway technologii v tom inovativním centru, a tak zároveň představuje i ty další technologie, které budou v tom parku postaveny. Pak tady máme v Dubaji, kde vlastně v únoru minulého roku byla představena ta naše doprava nejvyššímu vládci Dubaje. A tady vidíte, že na sociálních sítích, na YouTube, běží tato propagace našeho systému, že je jeden ze 7 podepsaných programů a výstaveb pro rozvoj dubajského města. Není pod názvem Skyway, ale je to jako SkyPod, který si vlastně Emirát nebo Šejkové, který si nazvali oni sami. Tady čelem k nám stojí vlastně ten vládce Dubaje. Tuším, že to je v tom pojmenování pan Maktum. A tady vedle něj je korunní princ, který je pojmenován tady. Dubajský korunní princ a šejk Mohamed Al Maktum. Jo, tak tady je korunní princ, to je ten fouskatý. A na druhé stránce je právě Mohamed Al Maktum, který je vlastně vládce Dubaje. Je to i předseda vlády a ještě další funkci má. Nicméně v Dubaji se otevřel 0. kilometr takzvaného Transnetu. Nebudu to tady číst, ale je to v podstatě telekomunikační systém, který bude spojovat tu dopravní infrastrukturu do sebe a bude v podstatě mít za úkol to Wi-Fi, tu éra GLONASS, tu GPS a tak dále. Takže to je ten 0. kilometr. No a kde jsme všude? Tak jsme v každém světadílu a z každého toho světadílu, a věřte mi, že bych tady možná ještě tak jedenkrát a fakt upřímně si to dokážu i představit z těch zkušeností, které už s tímto transportem, s touto společností mám, tak bych řekl, že tady klidně by mohlo být 60 mezinárodních delegací, které byly buď malinké, nebo i velké. Protože třeba minulého roku v listopadu tak Ekotechnopark navštívili 3 čeští poslanci z našeho pražského parlamentu. A byli se seznámit s tou vlastně dosavadní dopravou, s tou realitou, svezli se s tím a myslím si, že teď jsou hodně, hodně obklopováni otázkama a tím, co tam viděli, co tam zjistili, jak je to možný a tak dále a tak dále. No a co můžeme ještě v dnešní době, ještě můžeme stihnout, to, že se náš projekt nachází ve 14. etapě z
15, protože to je maximum. A teď si vemte, že v roce 2014 nic nebylo. A malinká většina, malé množství lidí šlo propagovat tuto dopravu. A teď si vemte, že až v roce prosinec 2016 se spustil první dvoumístný unibike právě v prostoru ekotechnoparku v Bělorusku. Do té doby nic nebylo. Do té doby prostě byla ta podpora, to byly ty vzdušní zámky, jak já slýchávám teď v dnešní době. Ještě to slyším, vzdušné zámky. Teď mám přece oči něco vidí. Oči zhmotňují to, co je před náma vidět a je to neodiskutovatelné. To je ta realita. Takže ještě teď je nějaký malý čas se dostat do té uzavřené společnosti, která vydala ty startupové podíly kmenové společnosti, které jsou vlastně v tom dalším budoucnu považovány jako akcionářské podíly. A na jakém základě, co mi ještě v tu chvíli ani nějak tak moc nedocvaklo, ale dalo mi to ten prostor k tomu přemýšlení, že automobilka Škoda má svůj plán také. A ten plán zní, že 49 měsíců trvá vývoj, výroba a spuštění vodu pro zákazníka. Trvá tento čas vlastně produkce toho vozu. No a pan Junický v roce 2014 prostě postavil 15-etapovou fázi startupovou, kde v každé té etapě se něco buduje, něco se v ní vytváří, něco se v ní realizuje. No a teď si vemte, že tohleto, dá se říct to samý, tak má automobilka. No a tak jsem si řekl, tak ten pán asi o něčem, to asi o něčem svědčí. Má plán na to, aby to postupně vlastně dostávalo se do reálu toho veřejného života. No a když jsme nebyli na tom začátku v roce 2014, kam se nemůžeme, prostě samozřejmě nemůžeme se tam dostat, nemůže se tam teleportovat do toho roku 2014, tak můžeme změnit konec tím, že zjistíme ty správné informace, která tato společnost produkuje prostřednictvím nás. My čerpáme pouze z těch správných webových stránek a z těch oficiálních zdrojů, které máme dostupné, protože většina veřejnosti se prostě dostane na toho strýčka Google, na tu Wikipedii, na tu recenzi se dostane. No a tam dostane samozřejmě ty informace. Ale to už je na nich samozřejmě. Každý máme volbu. No a my máme také volbu. Ti, co ten potenciál a tu perspektivu zjistili, tak můžou si zvolit libovolný jednorázový balík, který stojí, já nevím, cca zhruba asi v přepočtu 1200 korun, což je $50. Tu investici si může rozdělit do libovolných splátek, ale maximálně do 10 měsíců. A teď si vemte, že lidi šetří 5-6 let, penzijní fond 20-30 let. Ale tady vlastně vám to bude zhodnocovat ta technologie. Je nás více než 1 milion investorů a jsme ve více než 200 zemí světa. A samozřejmě to zahrnují různý charakter populace, kteří už do této
společnosti zainvestovali. Jaká je perspektiva a investování do Skyway? Tady v tomto článku se píše, že v roce 2018 už společnost byla schopná vyplatit prvních 5 000 investorů, kteří dostali desetinásobné zhodnocení, samozřejmě za určitých podmínek od naší společnosti. Ale samozřejmě i to, že ty současné dostávané podíly, které máme, no tak se postupem času převrátí na ty dividendy. Samozřejmě v budoucnu, až toto budou akcie, tak jsou dědičné. No a nebo můžete dojít k té situaci, že si na jakémkoliv libovolném trhu tyto akcie prodáte. Jinak jsem dostal informaci z našeho společného týmu, který vytváříme a pracujeme společně, že Tesla před rokem, nějak tak to bylo, měla za akcii $200, což je 5 000 korun, tak díky nějakým inovativním zavedením nových baterií se jejich cena těch akcí zvedla až na $900, což je zhruba asi 20 000 korun. Já si úplně nedovedu představit, co tato technologie, která je od A až do Z, to znamená od kopnutí do země, až nahoru po natažení teda těch ocelových kolejových strun a zavěšení těchto dopravních systémů, které tady za mnou vidíte, co vlastně vyprodukuje za výši té ceny. No a tady, jestli už jste si přečetli, tak jaká je tady forma vlastně investování. Každý dostává takzvanou konvertabilní smlouvu, takzvanou my dáváme půjčku do té technologie a ta technologie nám vlastně bude zhodnocovat ty naše finance, které do té technologie vkládáme. Má to určité podmínky. Ze záznamu si to můžete pustit nebo si to ofotit teď. Ale jinak společnost samozřejmě na těch webových stránkách tak má tyto sekce. To znamená, přečtete si, co je to společnost, jaký tam jsou partneři, zásady ochrany osobních údajů, jaká je vlastně verifikace v tomto projektu. To znamená, tady je i politika AML, což je praní špinavých peněz. Máte tady i duševní vlastnictví, to znamená, tam bude i cena toho duševního vlastnictví, tu vám ukážu posléze. No a pro investory, jaká je politika, autorské práva, varování před rizikem, všechno tady ta společnost má prostřednictvím právě těchto veřejných webových stránek, na kterých se dozvíte o té dopravě ty správné informace. No a máme tady jednu z velmi důležitých akcí, která proběhla a na té akci jsme se potkali s Brianem Tracym, respektive potkal se s ním náš generální ředitel, pan Kudryashev. Pan Brian Tracy je mezi 20 top, řeknu, mentorů, kteří prezentují finanční svět, vlastně ty úspěchy, tak, jak se stát v tom našem systému, v tom našem světě, jak se stát nezávislým. No a pan Brian Tracy prohlásil po prezentaci pana Kudryasheva, že pokud máme dopravní systém, který splňuje 3 požadavky, a což je rychlost, velmi rychlá návratnost, bezpečnost a obrovský komfort, tak s tímto systémem musíte na světovém trhu jednoznačně uspět. Tam musíte zaujmout ty první místa.
Tady i pan Kudryashev se zmiňuje, že máme certifikováno 11 dopravních modulů a že máme 5 traťových systémů a já už jsem vám jmenoval ten 6. traťový systém. Co víc si přát? Že o nás ví takováto, řeknu, světová osobnost. No a jak jsem se vám zmínil, že tam se můžete dočíst, že tady je to duševní vlastnictví. A to duševní vlastnictví má hodnotu 400 miliard dolarů a tyto podíly, které byly převrácené, ta cena toho duševního vlastnictví byla vlastně převrácena do toho duševního vlastnictví. No a my jako investoři si můžeme vlastně tyto podíly získat. A teď si vemte, že tady se píše, že největší firmou světa je Microsoft a Apple v dnešní době a kdy jejich tržní kapitalizace vystoupila na 900 miliard dolarů. A já vám tady říkám, že duševní vlastnictví teď v tuto chvíli je 400 miliard dolarů. Je tady nějaké porovnání toho, to, co vlastně vybudoval Microsoft a vybudováváme my? A Microsoft taky musel někde z nějaké ceny začít. A nevěřím tomu, že to byla takhle obrovská výše, jako máme my, těch 400 miliard dolarů. To je Microsoft, vždyť to je jenom počítačový systém. Apple, to je telefonní přístroj a notebook, počítač, MacPad, nebo jak se tomu říká. A teď si vemte, že já vám tady představuju největší biznis tohoto století, který se bude zařazovat do toho dopravního světa. Já věřím, že to je na hodně, hodně velkou zamyšlenou. No a na jakým, já už jsem vám říkal, na jakým základě já jsem se rozhodl tuto dopravu podpořit. Ale já jsem podpořil v tom květnu 2016 pouze jenom tu myšlenku. Nic nebylo, nic neexistovalo, byla jenom iluze. A sami vidíte, jak sám generální konstruktér má a volí ty slova v rámci toho, že on sám je tím inženýrem. A ten inženýr předává tu svoji práci ve správný čas a v dané kvalitě. No a to je ta naše grupa, kterou jsme minulého roku 17. srpna vlastně přijeli se podívat na ten Ecofest. A kde jsme znova viděli, již po třetí jsme již viděli tuto naši na vlastní oči, tento dopravní systém a už po druhé jsme se všichni, takhle jak tam vidíte, tak jsme se všichni tímto systémem svezli. No a na závěr, opravdu řeknu na závěr, toto je předposlední list, toto je skutečná fotka z Ekotechnoparku, kde vlastně dochází k napojení našich dopravních modulů. Toto je ten Univind na té pružné superlehké trati. No a abyste se dokázali vlastně podívat do té reality, tak tady si můžete okopírovat ten QR kód, kde já ho mám také na mobilním telefonu a kdy já si ho přečtu s tím QR kódem a vlastně se mi otevře ta reálná stránka, netuším, jestli to je vidět, ale ono alespoň takhle stranou to je vidět. Takže já jsem si načetl ten QR kód a tady se můžu samozřejmě teď podívat na přímo do toho ekotechnoparku pod tím QR kódem. A nacítit si tu naši dopravu. Takže tímto, řeknu, ukončuji tu první část technické
technické prezentace a volně bych velmi krátce přešel tu finanční záležitost. Existují takzvané investiční balíčky nebo investiční nabídka. Tady v této kolonce jsou české koruny, které jsou za celkovou cenu, ale za tuto cenu, za 500 000 korun, získáte 1,250 tisíc podílů této společnosti. A teď si vemte, že to je, tato částka se rovná vlastně nominální hodnotě. Ta nominální hodnota je tady zvýrazněná a ta nominální hodnota je, že na v té konvertabilní smlouvě a na certifikátu společnosti kolejová doprava, strunová kolejová doprava, je tady řádek, kde se píše, že tento certifikát má nominální hodnotu 1 dolar, což znamená, že vy za 500 000 korun českých získáváte 1,250 tisíc podílů a v přepočtu to je, když já to tady namačkám a dám krát 23, tak při té nominální hodnotě tento balíček v českých korunách vystoupá na 28 000 000 korun. Tak pokračujeme dál, aby to nebyla moc velká informace. Tak tady máme investiční balíčky na splátky. Tady vidíte, že tento balík můžete mít na 10 měsíců. Tady jsou měsíční splátky, to znamená tato částka se rozdělí do 10 měsíců, což znamená, že to je 11,5 tisíce a vlastně získáte 190 tisíc podílů, což je v tom přepočtu 190 tisíc podílů krát 23, tak si vemte, že tady dáte 115 tisíc korun, rozložíte si je na 10 měsíců, je to sleva, která je 38násobná a získáte tím v nominální hodnotě 1 dolaru 4 370 tisíc korun. A jak říkám, to je nominální hodnota. A teď si vemte, že jsem vám tady říkal, že Tesla měla propad na 200 dolarů za kus, za akcii. To vám tady ani počítat radši nebudu. No a pak tady samozřejmě přicházíme i pro ty nejmenší náklady, které si můžou si dovolit kdokoliv. A věřte mi, že říkám opravdu kdokoliv, protože tady tato celková částka se může rozdělit na 9 měsíců, což znamená, že to je 575 korun. Získáváte 24násobnou slevu v tomto sloupci a samozřejmě stoupá to výš a výš a výš, ten násobek. A tady získáte zhruba 6 tisíc podílů této uzavřené společnosti. Jinak tyto podíly se v dnešní době se nazývají, jsou to uzavřené startupové podíly, které jsou budoucí zálohou na akcie. Protože nejsme ještě veřejně obchodovatelní, to prohlásil generální konstruktér již právě na tom rozhovoru, že tento rok se plánuje otevření nebo vstup na veřejný trh. Naše společnost může uspokojit i malé děti a studenty. To si v případě záznamu se na to můžete podívat nebo pozastavit, podívat se na to, jaké to má parametry.
a jak to můžeme získat. A jinak samozřejmě jsme k vám k dispozici, abyste se na nás obrátili a my s radostí samozřejmě vám ukážeme tu cestu se propojení s tou naší technologií. No a velmi významná událost, která je a je k tomu i zvolen vlastně tento Inotrans, tento balíček, který právě se zvolil v roce 2017 a vešel do těch investičních možností, tak tady ten balíček má, řeknu, velmi, teď najít správně to slovo, zvláštní chování v tom nákupu, takže je velmi nutné se u tohoto balíčku, pokud ho zvolíte, tak určitě tady ty instrukce, které tady jsou, tak velmi pečlivě přečíst, aby nedošlo k nějakému řeknu nedorozumění a nepochopení tohoto investičního balíku. No a v poslední řadě a i na posledním slajdu, kde se já s vámi rozloučím tímto posledním slajdem, tak jsou i jednorázové investice, nabídka, která právě začíná, kde je 18-násobná sleva v tom našem programu. Stojí to 1200 korun, $50 a vy získáte 900 podílů této společnosti. Což třeba v tom přepočtu, kde vydáte 1200 korun a v podstatě získáváte 20 000 korun. Ale s tím, že samozřejmě ta akcie poroste, ale když byste si přepočítali, že 900 podílů krát 23, tak je 20 000 korun. No ale když si vemete, že by to mělo 50-dolarovou hodnotu, no tak to bude krát, tady ne, takže 900 krát 50 krát 23, tak v podstatě by to teda tak mělo být, že vy z vkladu 1200 korun, tak byste měli milion korun. A vyplatí se třeba počkat 5 let, 6 let, 7 let. Vemte si, že lidi spoří 5 let, 6 let. No tak si tam uložte jakoukoliv částku tady. Tady to je až do 60 tisíc korun. Ale získáte tam samozřejmě větší, mnohem větší počet podílů. Takže asi takhle. Tak vážení, tím bych se s váma pro dnešek rozloučil. Je to hodina 30, které jsem tomu věnoval při tom dnešním webináři. Samozřejmě velmi rád, ještě než vypnu to nahrávání, tak prosím jakoukoliv zpětnou odezvu na tento webinář. Cokoliv vás napadne, cokoliv tady vidíte v tom webináři, dejte mi tu zpětnou odezvu na toto vysílání, na tento webinář. Já je za to budu vděčný. A věřte si, že jakákoliv zpětná vazba, tak mě osobně posouvá výš a výš a výš. A samozřejmě tím můžu být silnější a silnější a kovanější tom vysílání samozřejmě pro vás. Takže já se tady koukám samozřejmě na tu prezentaci. Asi mé oči přímo nesměřují teď v tuto chvíli na vás, ale teď se koukám přímo do té kamery. Takže prosím, opravdu, mně to pomůže, mně to posune dál a já tím aspoň dál můžu se zdokonalovat a jít tou cestou samozřejmě lehčeji a lehčeji a aby to bylo samozřejmě správné a aby to bylo uchopitelné, aby to bylo
to pravdivé, to, co samozřejmě ta naše společnost vám chce opravdu dát. Ano, výborně, dobrý den, Petře. Poprosím velmi opatrně s porovnáváním s akciemi Tesly a s odhadem budoucích cen akcí na ozaj, to myslím v dobrom, lidi to může zavadzať. Ano, věřím, dobře, budu velmi opatrný s těmi domněnkami a s těmi konspiračními teoriemi, které se někdy tak nějak v tom průběhu toho vysílání se samozřejmě dostavují. Rozumím, dobře. Beru na vědomí a v dalším webináři se tomu budu hlouběji, dám na to větší pozor, větší důraz. Tak jo. Takže a ano, i takhle to samozřejmě může fungovat. To znamená, stále ještě nahrávám, mohu to dát do toho éteru. I ze záznamu tohleto může být takhle komentováno. Takže takhle, tímto se s vámi tedy loučím. Teď vypínám to oficiální online nahrávání. Takže i ze záznamu vás zdravím a na dalším webináři budu rád, když třeba budete online a nebudete jenom v tom záznamu. Takže se mějte, přeju vám příjemný večer a na další shledání.